zamíří do pole position a držme mu palce, protože suverén letošní sezony s číslem 36 Dino Kalkum, který letos opět vyhrál, co se dalo, byl včera téměř nepříčetný, že se musí sklonit před jedním ze soupeřů a byl to právě Tomáš Pekař, takže Dino Kalkum se dnes vítězství za každou cenu. Tomáši Pekařovi, držíme moc palce. Sledujte tady souboj Tomáše Pekaře a Dino Kalkuma v těch prvních dvou pozicích. Také mladíček Sandro Krajbák sází na rychlý start ze třetí pozice číslem 10. Vše je připraveno, zelená vlajka ve zadní části startovního pole právě přichází, tak si pojďme užít start. Tomáš Pekař pole position. Bylo startováno. Dino Kalkum zkouší rychlý start. Tomáš Pekař drží první pozici, překřížil za taktický dráhu. Dino Kalkumovi a Tomáš Pekař najíždí první pozice do